Takže čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsme náš Hikes and Feedit na privátní server. Dneska tu je se mnou Sekla, pozdrav. Proč? Nic. A bude hrát dneska Šejka. Ty jsi taky s Petřem dělal ty, že jo? A mamka ti to pak. Dělej. Si. To? No, teďka si vyber tady něco z těch. No, klikni na to. Tady. No, ještě dolů pojď to. A No, a to ještě tady toto. a to. No, tady dej tady. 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 Přijmout, no. Tady přeskočit to z houbu. No, ty se podívej, jak jsi. On má něčeho. Nič. Mně se líbí tohle, ten obojek. A ty máš zbrojnici. Dej mi to, já si chci vybrat. Ne, já nechci Santovo. Já nechci Santovo oblečení. Lidi Santa, full Santa. Ale pak si vyberu já, že? Takže lidi full Santa. Jo. Jo, takže lol, Santa hnedka v obchodě. Santová Dej mi hůlka, Santová hůlka, 5. Počkej, já tě musím vybrat. No, tak, chytáme nové zbožení. Tak, takže dneska půjde Santový věci. 29, 27, 31, 31. Mně se ty obějky líbí hodně. No tak na to se jdem do hospody. A ti chvilku naklikám. Uděláme full Santu dneska. Santovy dárky. Pak ještě prsten Santův. Pak obojek. To je Santův opasek. A ještě prsten a toto. Musíme jít do čara. Ne, tady. Toto. Měla jsem to přemít. To je Santa. Ne, to je Rudolf nosný. To je Rudolf. Teďka. Santovi. Santovi. Santa nosný. Lidi Santa, celý Santa. Jo, takže celý Santa se. Jo, a jdeme do podzemí, jdeme do prvního podzemí. Moc. Takže to nejsou epic přicem. Já vždycky vyhrávám s tou hou. Můžu. Když tě porazím, má asi větší ty statistiky, takže musím jít do hospody. Martí, ty to vždycky klikáš. No, Já nic neklikám nikdy. to trvalo dlouho. A proč mě teda volal Martí? No, takže teď půjdeme na můj účet. Martí. Ano. Kde jsem level 1000. Jo, takže mě jsou 1023.
cech No, podezemní slávy. Jej, ano. Se 61 teďka pozvat do cechu, ok, máš tam pozvánku do cechu, dáme ty, hnedka si pustíme ještě jednoho šejka, teďka, mají postavu, pošta, pozvánka do cechu, takže ještě. přistoupit. Dobrý, jsem něčí našel. Možná nemyslím. Jsem se včera sundal. Odejži taky full Santa. Asi to vypadá jako full setové. Full Santa. No ale pokud budu chtít tu holku. Tady si ten opasek. No, teď musím do zbrojář. A teď tady máš ten. House máš tam. Ještě tohle, toto. Co je silnější 600, 609. No, takže jsem lidi full santíček, taky asi. Jo. Takže asi tady tyhle věci si zatím je asi nechám. Teď tady do ty knížky a teď se to všechno naplní. Jo, všechno mám očarovaný, takže mi to něco takového přidáme. A teď do toho budu muset dávat kamínky, kamínek. A já to nemám očarovaný. Nemáš ještě toto. Jo, občas vás to bude vycházet, takže já se kouknu, jak dlouho natáčíme, jak dlouho. Natáčíme. Budeme Natáčíme asi přibližně 10 nebo 20 minut. tady to máš ukázaný na hodinách. No, takže lidi, abych tady pro tady tento krátký díl to Paper. Takže jsem se s vámi chtěl rozloučit i tady toho krátkého videa za Shakes and Fidget, takže zatím čau.